Strana 49, příklady 2D, začneme s příkladem 427 817 děleno 49, já si ho přepíši víc doleva, abych měl víc místa. 427 000. 817 děleno 49. Tak, čtyřku nemůžu zatrhnout určitě. 42 je také menší než 49, ale 427 už dělit můžeme. Takže zaokrouhlíme a tím si pomůžeme. 430 děleno 50, jasný takže to je jako 400 děleno, 50 to je 8. A už násobím 8 x 9, 72, dvojku napíšu, sedmičku si pamatuju, 8 x 4, 32 a teď 7 je 39. 39, porovnám, 392 je menší než 425, můžu odečíst, vezmu si pravítko, tak přiskočilo, pod Trhávám a odčítám 5 a 3, a jednu jsem si půjčil 0. E, tak, 35. Částečný zbytek. Porovnávám s tady s dělitelem, je to menší. Mohu sepsat další číslo, takže to je až tady osmička, takže. 358, to je jako 360 děleno 50, to je jako 35 děleno 5, to je 7. Takže 7, 7 x 9 rovná se 63, trojku napíšu, šestku si pamatuju, 7 x 4, 28 a teh 6, 34, 30. 4. Porovnávám, zda je to menší. Je, mohu odčítat. A vypočítám další částečný zbytek. Takže tohle je 5. Tady 1. 15 je menší než 49, tak se píšu další. A tady je to jednička, 151, to je jako 150, jenom 50, tak to jsou 3. 3 x 9 27. Sedmičku píšu, dvojku si pamatuju, 3 x 4 12 a ty dvě 14. Porovnávám, jestli je to menší, je to menší, mohu odčítat. A teďka, co mi tady vyjde, 7 a do 1 nejde do 11, 4, jedničku vracím, 5 do 5, 0, tak zbytek 4, to je určitě menší než 49, sedmičku, poslední číslo sepisu, už to tady nemám v hezkým sloupečku. Brl. Tak, 47 děleno 49, to je menší, to je 0, takže 0 x 9 je 0, 0 x 4 je 0, to můžu odečíst, takže vlastně těch 47 je zbytek. Tak, 47. Zase si tady půjčím tohleto místo vpravo na zkoušku. Tak, co budu počítat? 8730 krát 49. 9 x 0 je 0, 9 x 3 je 27, sedm, sedmičku napíšu, dvojku si pamatuju, 9 x 7 je 63 a 2 je 60. 5, napíšu, 6 si pamatuju, 9 x 8 72 a 6 je 78. tak a násobím desítkama,

11 8 7 2 4 427 817 427 817 tady jsem počítal dobře no a tenhle příklad je váš takže si na potřebnou dobu přerušte video vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení Tak, poctivě vypočítali. Podíváme se na řešení, já ještě si zkontroluji dobře a vám příklad 326 139 děleno 18 vyšel. 18 118, zbytek 15. Tak, zase jste se procvičili v písemném dělení dvojciferným číslem a já si myslím, že pokud jste zvládli tohleto, tak už jako jste fakt dobrý. Jo, pokud ne, no, tak to chce ještě nějaký příklady na procvičení, no.